Ahoj, já jsem Xero a přináším vám další komentovaný replay. Tentokrát to bude docela Heartbreak bitva s tankem AMX CDC, osmičkový francouzský střední tank. Už podle toho slova Heartbreak víte, že tato bitva nedopadne výhrou. Nicméně podívám se na tu bitvu celou a nebudu nic spoilovat. Tak, nacházíme se na mapě False Creek, neboli Horský potok, něco nějaký takovýhle ten strašně strong český překlad. A já jsem se rozhodl se mi teda na pravou stranu, protože měli tři metka, ale jak teď už vidíte, tak minimálně ta jich 54 už jela vlastně na ten most. Takže už teďka se jim řítím dozad. Tady využívám hlavní divizi tohoto stroje, což je jeho pohyblivost. Tady jsem zkoušel house shot na toho aliena, použil, nevyšlo, netrefil jsem ho, nevadí. A tento stroj má velmi výkonný motor s benzínem, já tam mám možná oba benzíny, tak mám kolem 40 koní na tunu, což je opravdu hodně, tenhle stroj výborně akceleruje, bohužel jeho hlavní drawback je maximálka, která je tuším 56 km za hodinu. Tenhle tank, kdyby měl 70, tak nemá problém se na tu 70 dostat. Má větší power to weight ratio, než má třeba RUčko. A to jezdí 80, tohle jezdí 56. Plus má tento stroj ještě opravdu hodně špatný odpor terénu, takže ho hodně zpomaluje například zatáčení. Nicméně tady jsem si vyjel na tuto vyvýšeninu a nebo jsem si adrenalin a už si tady trekuju toho Pantera. Je důležité si ho trekovat, právě aby mi neodjel, protože kdyby mi odjel dopředu, tak by do něj nemohl střílet. Udělám tady chybu, úplně tady zapomenu na tu M103, která se tady teďka na mě koukla a dala mi ránu. Dala mi teda damage plus mi dala periskop. A jelikož tento stroj disponuje kolem 20 do 30 mm pancíře, tak opravdu nebyl problém pro něj mě jakkoliv trefit. Najela na mě ta IS-3, já jsem měl asi štěstí, že nějak nezareagoval nebo přebíjel, prostě jsem mu ujel, ránu, kterou jsem do něj zkoušel, bohužel jsem neprobil, protože to byl docela halus shot a špatně mířená rána. Tady jsem si rychle dojel pro tu IS-8, kterou jsem goldem rychle zabil a nyní tady si budu popovídat s tou 32, která mi dá teda ránu a já teďka musím udělat to, že se kolem něj budu točit. Budu se kolem něj točit a doufám, že mi ti spojenci, který právě teďka už rašou tu 32, pomůžou. Ta 32, pokud se nepletu, tak mi dá ještě jednu ránu a touhle dobou, neboli 2,5 minuty po začátku hry, už hrajou s ani ne 200 HPčkama. To znamená, že jsem jenom na pohled od všeho. Tady jsem zkoušel ránu goldem do té 5-4, bohužel 5-4 má pořád ten vrchní plát hodně, hodně silný, kolem 250 mm a moje goldy, které mají tuším nějakých těch 260, prostě neprošly, nevím proč. Tady jsem se zabil tu IS-3, a nyní to vypadá tak, že dole je ta 54, tam je ta M103, kterou si ještě dobře zapamatujte, ještě s ním budu mít co dočení tuhle bitvu. A na záda nám někde jede Alien. Plus, pokud se nepletu, takže ještě ten Panther 2. Alien už je tady na prdeli, teďka se vycákal a já si dám do něj teda ránu. Dám si do něj ránu a teďka přebíjí. To znamená, že já to využiju, nabiju se adrenalin, který jsem si nabil bohužel moc brzo, takže jsem půlku toho adrenalinu nevyužil a dám ránu tomu Alienovi. Ten Panther byl hloupý, jelikož jsem svítil a všiml si mě hrozně pozdě. Mohl mě zabít a tím pádem by si svýmu týmu úplně nejvíc pomohl, protože co si budem, na těch publicích většinou hráč, který má 2800 VN-ko, je v tom týmu nejlepší. Teďka ta 54, respektive ta 54A1 udělala chybu. Najela na to našeho Tigra 2 a vysypala si do něj zásobník. A teď nabíjí 19 sekund. A já z těch 19 sekund stihnu třikrát nabít. Takže jsem udělal jednu ránu, druhou ránu héčkem na prdel, se štěstím jsem ho zapálil. Ale ono to bylo jedno, protože bych stejně stihl ještě nejspíš jednou přebít. Ovšem určitě výhodný. No, nyní tam ta M103 čelí našemu Tigrovi, respektive jacht Tigrovi. A já se snažím co nejrychleji dostat za něj, nebo nějak, abych na něj mohl střílet. On se tady zajel tak, že jsem do něj bohužel už nestihl dát ránu. A kdybych tady do něj tu ránu stihl dát, tak ta bitva dopadne úplně jinak. Protože ta M103 teďka zabije toho jacht Tigra. Já si dojedu aspoň pro tu jednu ránu, protože vím, že jednu ránu stihnu úplně určitě. Treknu si ho, on očivně nemá opravy. A stihnu si díky pohyblivosti tohoto stroje ujet. A velmi dobře si zapamatujte tu jednu ránu, kterou jsem do něj nestihl, když zajel za ten kámen, když chaseoval toho našeho jacht Tigra. Tak, teďka teda využívám hlavní divize tohoto stroje, nebyly výborné pohyblivosti a snažím se ujet. Vidíte, že už jsem zbyl sám, mám namaxovaný ten
perk smrtící dohled, nebo jak se to jmenuje. Prostě když jsem sám, tak se mi zvýší dohled už o 6% a reload taky. Tam je nějaký ten bonus k reloadu. Plus mám ještě zaplý zoufalství, protože mám pod 10% HPček, což mi zvýší reload. Tady to už je určitě těch 6%. Najdu se sem do pozice, protože podle minimapy, ještě než ta M103 zhasla, tak mi připadalo, že pojede jakoby na tu jejich bázi. Proto jsem se dal sem a teďka budu tady nějakou chvilku koukat kolem sebe, jestli tady náhodou ta M103 nevyjede. To je opravdu chvilinku sedět. Takže já tak nějak jsem doufal, že ta M103 vyjede tam, kam jsem koukal. Bohužel on vyjel tady spoza toho rohu. Vystřelil, misnul mě. Já jsem dal do něj teď jednu ránu, věděl jsem, že už asi nestihnu zajet, tak jsem doufal, že si ho třeba nějak treknu. Dal jsem mu teďka tuhle ránu, už jsem ujížděl, ale on mě zabil. A tu ránu, kdybych tam do něj trefil, než zajel za ten kámen, tak tohle byla ta rána, která mě dělila od vítězství. Takže za mě výsledek 4039 damage, 1499 base expu, levhajzlová medaile a Mko. Velmi dobrý profit, jelikož tento stroj je nejvýdělečnější osmička. Já jsem hrál sám, vidíte, že ta M103 5000 damage, 5 kg, 1500 base expu, on to měl taky za Mečko teda, jak vidíte právě na tomto screenu. Když se podíváme na závěrečný screen s efektivitou, tak 25 ran jsem vystřelil, 25 trefil, 20 penetroval. Nevím, proč je ta fotka takhle špatně. Respektive v poměru 4 ku 3, když ten screen je normálně 16 ku 9. To asi ještě fixnu. Tak jo, já doufám, že se vám líbila tato bitva s CDCčkem. Opět taková menší ukázka, jak ho hrát. Pokud se vám toto video líbilo, můžete ho ohodnotit lajkem uprostřed tohoto videa. Máte tlačítko na odběr mého kanálu, aby vám neunikly další videa z mé tvorby. Pokud máte zájem můj kanál nadále sledovat, což mi bude velkou ctí. Tady kolem na displeji máte jak pardon, ne na displeji, na obrazovce máte, a nebo na displeji, pokud se díváte na vašem kompaktním zařízení, máte odkaz na recenzi CDCčka, na jednu další povedenou bitvu CDCčka a pak na ještě nějaký další video, který tam vyberu. A můžete se na ně teda také podívat. Já vám ještě jednou moc krát poděkuji za sledování. Já jsem Xero a budu se vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.